Dobrý den, hledáte třípokojový byt s dobrou dostupností? Jeden takový byt pro vás mám na ulici Borovského, pojďte se na něj podívat. Byt je v družstevním vlastnictví s orientací na tři světové strany. Obývací pokoj je průchozí do ložnice i dětského pokoje, takže tvoří centrum celého bytu. Dětský pokoj je prostorný a navíc má francouzské okno. Ložnice je akorát na přespání. Celý byt prošel před 10 lety rekonstrukcí, kde se provedlo zděné jádro s elektroinstalací v celém bytě, kuchyňská linka na míru a plovoucí podlahy, které nyní zakrývají koberce. A pokud se vám tento byt líbil, zavolejte mi a uvidíme se spolu na prohlídce.